Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 9820, linky S5, do stanice Hostivice, Kladno a Kralupy nad Vltavou, přijede na kolej číslo 3 vlevo. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží a Křižanov. Pravidelný odjezd v 19 hodin 28 minut. Při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti.